OK, takže čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videu a dneska pôjdeme preskúmať dungeon v Minecrafte na Mindnete Plus s Asireusom. Čau. Čau, čau. A jo, my môžeme ísť na video, lenže ja si ešte dám kapsu na seba. Dobre, už môžeme ísť. Dobre, takže toto je, tak ja idem preskúmať. Ježiši, co to je? Ne, pomoc! To čo je? Mě zabíjí čestka. What the fuck? Co to je? To čo je? Ale ja sa nebojím. To je strašně divná věc. Doriti mě zabíja. Co to je? Kamo, to čo je, Doriti? Kamo, jak to je strašiace česká, kamo, tak to choďte Doriti. Jo, ale to získal nějaký náramek, který, když někoho hitnu, tak mu to může dát jako blesk, nebo jak bych to řekl. Mám tu kolejnice, takže to si berem. Chleba, to je dobrý. Jídlo nějaký. Block of wood, kopra. Zatím tady můžu možná ještě rychle dát tady ty věci. Strašně ma to zaujíma, čo to je. A tady jsou další potom. Kamo, tu sú ďalšie raily, kámo, tak to si berem. 42. A fish, to si zaberem. Dobre. OK. Kde si ty? Tu si. Dobre. Koukám zatím. Jo. Jak mám ten bat, jako baťoch, tak vidím prostě bez světla. Ja si musím urobiť drevo a urobím nejakú torčku. Já ti když tak můžu dát torčky. Jo, ja si idem vytvoriť patyk a urobím torčku, lebo mám nejaké tie uhlia ešte. Riti. Jde, tady je spawner. Ježiši. Pomoc. Ne, já umřu. Ty kde si? Kde šiel? Sakra. Ne. Ty si umrel? Jo. Kámo, tak GG. Počkám na teba. Ne, to čo bolo? Ježiš, už aj po mne ide. Po mne ide tá močka jedna. Ne, on ide priamo hore za mnou. Ja umrem. Ne, ja umrem. Protože jsem se nenastavil nějaký spawn point. GG. Kámo, to si normálně robíš. No. Kde si, počkať. Já jsem 600 metrů od base, stojí. Kámo, já tam idem asi za tebou. Kámo, ne. Já vůbec nemám věci. Kámo, ty nemáš věci? To je věci? strašně dobrý. Já si vykraftím niečo. Pro istotu. Musíme se tam prostě dostat. Ne. Doma zase hitol jaký čurák. Skeleton, kámo, tak choďte do riti už normálne. Jak ten čurák vybehne za mňou. No nemá šancu, ale však on je aj tak krivý. No tak kámo, tak normálne choďte do riti už. Ja. On je tam dole, ten čurák jeden. Když se posloužím jako nadnada, jo. Jo, kámo, já umírám. On půjde po mně a ne po tobě. Kámo, on jde po tobě. Pozor. Já ho strašně hituju, kámo, on to nedá. Stačí, aby jsem dal jeden hit, hele. Dobre. Nice, a já dobrý. umrem. Zbyde ti půl hápka, hele. Zbyli mi půl hápka, to je právě to. Takže nemôžem tam už ísť dole. Jedine, že by si mi tam musel zobrať veci a ja by som ťa musel zachrániť. Já jsem dala a teď se tu nic nespawnuje. Veci sa mi despawnuli? Už se to tady nespawnuje. Už sa tam nespawnujú. Nie, my musíme zničiť spawner. Oni sa odtiaľ spawnujú. No nebo ho osvětlit. To si robíš piču. Kamo, ja som reálne umrel na to, že som mal pol hápka. To si robíš piču. Se kouknu do té čestky, co v mě. Ľub, máš ten krompač? Že by si to zničil, alebo sekerou mojou, a že... Mám tu sekeru. Jo, mám tu krompáč dřevěný. Já si pro jistotu beru tvůj armor, kdyby. Jo, ber. Aspoň mi menej. Máš, je to hotový. Je to Voda.
Yes! Tak teraz už nebudeme umierať. Toľko. A když to vyčistíme, no tak to bude dobrý. Musíme to vyčistiť. Já ti tu vyhodím všechny tvoje věci. Jo, já už jsem teraz tu dole. Počkej, iba gebnem. Dobre, já už jsem tu. Kámo, mě tam reálně creeper pred očami vybuchnul. Mě tam reálně creeper pred očami vybuchnul. Já jsem došel a on vybuchl. Dobre, já už jsem tu. Problém je takový, že nemám armor. Ty nemáš armor? Tak zaber si něco s mojím. Name tag. Yes. Já mám hodně dřeva. A mně chybí můj baťošek. To je ten problém. Kde jsem ho ztratil? Já nevím, kde jsem ho ztratil, asi se mi despavnul. A to se nemůže despavnout. Já nevím, ale já jsem umřel Spiderom. Alebo ho mám na sebe? Nie, nemám, takže bude desík tu na začátku. To je? Jo, tu jsme A já mám spawner. Koho? Ne. No. Tak to není spawner. Nechápu, proč jsou tam ty kameny takhle. Hele, vypadá to, že tady nic není. Ne. Je? Nie. No čo? A problém je jídlo. Problém je jedlo, to je pravda. Ja idem naspäť na tú chodbu a skúsim ísť ďalej. Asi za tebou. Já tu prohledávám ty věci. Ja tu budem svietiť, ja mám milión torčiek. Nie je to nič. Já vidím normálně, ale problém je prostě to jídlo. Redstone. Ja som videl Endermana. Ale sa mu nekúkam do očí. Amethyst. Kopr nechce. Kamo, ja nemám jedlo, aha, mám chleba, dobre. Když tak by si možná mohl najít v tom. Ne, tady je zase to tomsto. Tam já už nepůjdu. Bomba. Roba. Máš. Tím pádem by se... Ježiši, no už lezou, ale nedostanou se ven. Kdo? Tohle to už nebudu dělat. Tohle to už to tam nechoď. Kámo, to prostě... Ja tam nejdem, ale kúkaj na to. No, potom to vyházíme všem. Ja mám bombu! Chlapče, ja mám bombu, mám to tam dať? Oni na nás polezou, možná. Mám to tam hodiť? Znič mi to tam. Hoď to tam, ale pozor. Za koľko má vybuchnúť tá bomba? Do riti. Au! Kámo, koľko máš HP? Hele, ja to ničím za chvíle. Ja sa k tomu dostanu. Keby sme vedeli, my sme tú bombu mohli hodiť trošku bližšie. Jo, kámo, my sme to nedomysleli. Ale aspoň tuto sme trošku hodili. Bližšie. Skoro ma tá bomba zabila. Diamanty! A víš, že Diamanty! Kamo? Z toho se potom dají udělat nějaký věci, jako... Ja si nechám... Onionary. Ja si nechám jeden diamant, tebe to nechám. A ja si zeberem... Ja mám jelajlu. Ty tiež máš diamant? Ja mám jelajlu vždycky. Takže ja nemám. Tak mám ti dať Boost to diamant. mining speed after eating food. A mám ti dať diamant? Ale nemusíš, ale to přežiju. Okay. Kamo, ja chcem nájsť ďalšiu bombu, to bude dobré. To bolo tak dobré. Ale aspoň som to na niečo vyminul. Kamo, Ja teď sa dostať ven. Tento dungeon už ma začína znova baviť, akože keď už sme vyhrali. Zlato tady je. Zlato? Jo, ja som ti ho nechal. No, vypadá to, že už je to tu docela vyčištěný. No a... A z toho by se dala udělat jako fakt dobrá base, když se to upraví. Tady je podle mě. Pojďme tuto koutnu. Tam jako můžeme něco vytěžit klidně. Job. Ježiši, já jsem si ho nevšiml. Počkať. Nechám ho vybuchnuť. Pojď, vybuchni. Dobre, vybuchnul. Nice. No. Zase.
Ale počkaj, tu niečo hore je. Aha, tak to úplne hovno. Tak ja idem niečo vyťažiť. OK, ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber a my sa uvidíme pri ďalšom videu z Minetu. Tak čus.